Dobrý den. V tomto krátkém videu bych vám rád představil úložku, které říkáme catering nebo také pekárna. Jaká je motivace? Představte si, že jste majitelem cateringové společnosti a během dne chcete upéct N jídel, čili přichází vám nějaké objednávky a vy je postupně zpracováváte. Problém je, že ve vaší společnosti máte v současné době jenom jednu troubu. A trouba je malá, takže v jednu chvíli se do ní vejde pouze jedno jídlo. Vy samozřejmě chcete plánovat vkládání jídel do trouby takovým způsobem, abyste práci dokončili co nejdříve. Pojďme se podívat formálně na zadání úlohy. Čili na vstupu máte počet jídel N, která musíte zpracovat nebo upéct, a každé jídlo je charakterizováno těmito třemi čísly. RI značí čas, kdy je jídlo I připraveno na vložení do trouby. To znamená, vy to jídlo nejdříve musíte nějakým způsobem připravit, nakrájet a tak dále, takže všechna jídla nejsou připravená hned. Postupně můžete vkládat podle tohoto parametru RI. DI je naopak číslo, kdy nejpozději je jídlo I nutno vyjmout z trouby. To znamená, na druhé straně zdi čeká hladový zákazník a vy nechcete překročit tenhle čas, protože jinak byste byli třeba nějak penalizováni za pozdní dodání a tak dále. PI je nakonec samotný čas, po který jídlo I musí být v troubě. Čili tady na obrázku vidíte, že parametry RI a DI nám dávají jakési časové okno, během kterého se musí jídlo upéct. Tak, výstupem hledáte časy S1 až Sn tak, aby jak si jste vyhověli požadavku na kapacitu trouby, to znamená, žádná dvě jídla nebudou v troubě v jeden čas. Tyhle časy vám říkají, kdy je jídlo vloženo do trouby, čili zajímá vás, kdy dát které jídlo do trouby. A chcete to udělat tak, abyste poslední jídlo dokončili co nejdříve. Pojďme se podívat na příklad. Zde v tabulce máme 5 jídel a všechny dostupné parametry. Tady pod tabulkou se pak můžete podívat na řešení. Pro první jídlo nám to říká, že se začne zpracovávat v troubě v čase 23, čili tady. Když se podíváme na parametry jídla, může se začít zpracovávat nejdříve v čase 20, což je v pořádku, musí se dokončit do času 45, čili 23 plus 15 je 38, čili to se také stihne. A zároveň vidíme v diagramu, že žádné další jídlo se s ním nepřekrývá. Pokud bychom takhle zkontrolovali ostatní parametry, zjistili bychom, že všechno je v pořádku. Čeho je dobré si povšimnout? Poslední jídlo končí v čase kolik? 53 plus 20, to je 73. Je asi vidět, že žádný lepší rozvrh v tuto chvíli postavit nedokážeme, protože první jídlo začíná v čase 4 a časové okno nám nedovolí ho posunout více doleva. A každé další jídlo bezprostředně navazuje na to předchozí, čili nejsou tady žádné prodlevy, čili ani to poslední jídlo nedokážeme posunout o nic více doleva. To si samozřejmě můžete zkusit také ověřit. Vaším úkolem je opět implementovat ILP model tohoto problému, tak, abyste tento problém vyřešili. Volitelně se můžete zamyslet na různými způsoby modelování, pokud například byste předpokládali, že parametry jsou celočíselné a tak dále. Pro tento problém vám opět poskytujeme Jupyter Notebook, kde na začátku je zase shrnuto zadání problému. Dále je tu vstup, ten, který jsem vám vlastně ukazoval, ale opět experimentujte s různými vstupy, je to na vás. A dále opět v tomto prostoru vyplníte ILP model. Pokud opět nechcete programovat v Pythonu nebo v Jupyteru, tak není problém, pokud to naprogramujete v Javě nebo v C, ale v tu chvíli si opět musíte implementovat vlastní vstup. Zde na konci ještě vidíte takovou jednoduchou vizualizační funkci, kde na vstupu je ten vektor S a nějakým způsobem vám to vykreslí vaše řešení, takže s tím si také můžete hrát. To je ode mě pro tuto chvíli všechno. Děkuji za pozornost.